Momentík. Musel jsem si dát potichu telefon. Vrosno po ty DSMša, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Tilravenu na týden od 7. listopadu. Video točím pro sebe, pak pro členy a v poslední řadě tedy točím tento pořad i pro odběratele, kteří ho uvidí za pár týdnů. Pokud byste chtěli, stačí vstoupit do členské sekce a máte ho včas. I když musím říct, že dneska jsem ho chtěl točit ráno, nešlo mi to. Je večer, už by mělo viset, teď zasedám, že ho natočím. No taky jsem měl dneska a touhle dobou se jedno tetování. To se posunulo, na což jsem rád. A my se můžeme teda spolu podívat na to, co nám venčuje ten nadcházející týden. Já se tady koukám, co to mám za karty. Tak se tady, abychom mohli vykládat, co? Dám si kafíčku. Padlý andělé. Pojďte vám všichni kluci. Tak. A vytáhnu asi nejdřív všechny karty, takže tak. Dobře. Vytáhnu jednu ze vznešených osudů obyčejných lidí. Ještě se nedívám, až s vámi se podívám. Tak, co dám? Co dám? Jedno struchlení. Ano, jedno struchlení. Tak, jestli ještě nedívám, tak. Jednoho anděla hvězdního a balonu. Tyto hraní, to jsou těžký. Jsou fakt těžký ty karty. To je snad půl kila. Tak, jednu. Tak. A že bych ještě nějakou... Princip nahoře, princip dole, já jak nahoře, tak dole. Jak nahoře, tak dole. Jak nahoře, tak dole, proto vlastně týden. Tak, no, jsem zvědavý, co vám ty karty řeknu. Fakt, dneska dost hustě potřebuju to poselství vědět, i sám pro sebe. Protože jestli jste měli jeden z polovičky jako já, tak vám ho vůbec nezávidím. Tak, naházím ty karty zpátky do toho. Do varhánek, tak. Tak jak to udělám? Asi půjdu postupně. Vezmu si je do ruky nejdřív všechny. Tak. Padlý anděle. Benjamin. Je. Takže znovu. Ještě jsem se nezvyknul na světlo. Benjamin. Mně přijde, že v tuhle chvíli je Benjamin o pracovní tranzici. Je to o hodně o formálním vzhledu. Benjamin si nedovolí nic, co by narušilo nějakou konformitu.
Je to taky o zvedání kotev, o sbírání nějaký vnitřní odvahy k velkému kroku. A je to o nezasáhnutelnosti. Můžete si to představit, že ten Benjamin je vodní hladina, do které, když hodíte kámen, tak se nic nestane. Vůbec nic nezjistíte. Neuvidíte žádný kruh, neuslyšíte žádný žblunknutí, nebo když by to bylo, že hodíte kamínek do studně, neuslyšíte vůbec, jestli dopad. Nezasáhnutelnost je jeho velká schopnost. Lidem se může jevit jako muž s tisíci maskami, který je potřeba sloupnout a všichni si na tom vylámou zuby, protože ty masky vlastně nejsou a masky, jsou to spíš rysy, vryté do tváře kulturou, ve které ten Benjamin vyrůstá. Takže my si to můžeme vyložit špatně jako masku, přitom to bude nějaký rys, který je daný třeba výchovou. Je potřeba pochopit, odkud pochází. Nelze k němu přistoupit pocitově. Může to být taky plán někoho navštívit. A pro někoho to může být chuť něco ukončit vztahovýho. Ne proto, že by ten druhý ho něčím štval, ale tím, že sám mám nevyřešený nějaký věci. Tak, vznešený osudy obyčejných lidí. A čas i tak kam je. Je to fakt s podivem, ale já jsem ho ráno vytáhnul z baličku, když jsem dělal první natáčení. A vylámal jsem si na něm zuby. Asi jako bych si vylámal na Benjaminovi. A to poselství ráno vlastně toho mači, když jsem dělal to první natáčení, tak vlastně bylo o tom, je jedno vlastně, o čem to bylo, když nad tím tak uvažuji. Konec konců mi to teď nechodí, ale úplně se mi tam spojila jiná věžba, kterou jsem si dělal potom, zvlášť pro sebe. Protože Mača sbírá nefritové šálky, jak se píše na kartě, a já jsem pak četl věžbu o nefritovém půlprstenu. A je to tedy něco, ta věžba mi teď říká, je to něco o... Je to o něčem, co se týká moci, kterou bychom rádi uplatnili svrchovaně nad někým. Ale my z nějakého důvodu postrádáme ten půlprsten z nefritu, který je symbolem té svrchovanosti, té moci. Mača, vlastní pole, zahrady, malý palác s kouzelnou studnou, avšak kdyby přestal mluvit, přerušil intriky, byl víc pokorný a vděčný, mohl by užívat toho, co má, od rozličných nefritových šálků po smaragdové náhrdelníky. Když byl chytrý, aby vše schromaždil, měl by být chytrý, aby si to taky užil. Berte to, jak to je.
Víc vám to teď neřeknu. Nic se mi tam neotevírá. Očištění minulosti. Očištění minulosti jako další karta. Oh, to je těžký. No, zřejmě to, co teď budete řešit, tenhle týden, nebo ten čas, kdy kliknete na tu věžbu, že je to nadčasová věžba, tak to, co budete řešit energeticky, je, že se bude očišťovat minulost. A ne nějak závratně dávná. Opět tady cítím tu energii toho přítomného okamžiku, až doslova tady a teď se očišťuješ od minulosti, která sotva se odehrála. Úplně cítím, že to je blízká minulost. Je to téměř jako kdyby jsme mečem někoho probodli, on umřel a hned na to by se to očistilo. Je to příznačné to, jak říkám, probodnutí tím mečem. Jo? Je to jako kdyby symbolické. Je to nějaká situace, která vás očistí tak rychle, že budete jenom koukat. To ani oči pro pláč vám nezbydou. Budete mít vyplakané rybníky a řeknete si, kde jsou ty slzy, no protože se očistili dřív, než jste stačili vyplakat. Ty vado, a máme tady gakáše. A gakáš je co? Odpojení volba nebeský déšť. Gakáš. Co můžeš v klidu opustit? Afirmuj si nové začátky, afirmuj si božské. Máš možnost odpojit se od nevyhovujícího a zastaralého. Gakáš ti snáší v podobě nebeského deště požehnání. To očištění minulosti je v podstatě radikální řez. Jako kdyby vám někdo ušmyk nohu, nebo ušmyk ruku, nebo ušmyk cokoliv. Je to vlastně jedna a táž osoba v tuhle chvíli. Nějaký byl, nějaký je, hodně pracoval, teď užívá. A mača s kitakami je mnohem víc otevřenější. Je mnohem víc vnímavější. Není tak analytický. A poslední karta. Mapa. O, mapa. Princip nahoře zdánlivá stabilita. Princip dole determinace prostředím pouště. Jako syntéza. Mapa jako výsledek. Ah. Dovolte, abych se opřel. Zdánlivá stabilita. No, ono se nějak nechce po vás, abyste měli pevnou půdu pod nohama. Ono se chce, abyste naopak se cítili trošku jako když vystoupíte z jachty po 14 dnech na pevninu a teď se to s váma takhle houpe. Jo. Determinace prostředím. Tam, kde jste prostředí, vás bude žrát doslova do písmene. A to mi chodí ve spojitosti tady s těma kartama, jo, toho očištění minulosti a toho gakáše. Jo, že mně přijde, že to prostředí vás bude žrát. Zaživa. To, co by jinému prošlo, to, co by jinému prostě šlo na ruku, tak jak jsem říkal, šmik, šmik, šmik. A budete koukat, že vlastně furt jdete pouští, furt se vám něco nedaří, furt něco nejde, furt něco... kde je výsledek, kde je konec? Nikde. Mapa. A to je vlastně jakoby výsledek, jakože máte pocit, že potřebujete mapu. A ještě mi chodí záložní zdroje. Že záložní zdroje je něco, co budete muset v sobě aktivovat. Jo, ten pocit naprostého odpojení. Gakáš. Šmik, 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 očmikali mi všechny možné připojení, které jsem měl na zdroj. A teď tady jsem jako úplně bezvládný a jenom říkám, připojte mě,
náložní systém. Hop, nahoď se. Abych měl energii, abych něco dokázal dotáhnout do konce, abych něco zvládnul. A ještě budu mít pocit, že nevidím dopředu dál, než prostě jenom tady, kde sedím. Že tam budu tápat v té tmě bez připojení k tomu zdroji, hledat tu mapu, teď do ní budu koukat, jak tam ty tři čarodějnice v tom, víte v čem, jak měli to skleněné oko, skrz který koukali. Ani nevím, jak se jmenovali ze souboje titánů. No, takže k čemu mapa, když se do ní nemůžu podívat? Ale nějakou mapu přece jenom získám. Nějakou mapu získám. Ale až tehdy, až se odpojím. Od nevyhovujícího a zastaralého. Všechno, čeho jsem se chtěl tak držet, od čeho jsem byl zakousnutý, že to je přece moje cesta. To z toho já chci jít. Ne, ne, máš smůlu. Ne, nejde to. Nejde to. A přesto je tu nachystaný nebeský dešť, což bude jak zázrak po té poušti. Jo? Ta poušť je vyprahlá, jak jinak by se očistila minulost. Úplně do klamoru se musela vyčistit. A pak do té pouště začne cedit ten kakáš to svý požehnání. No tak bude to zajímavý. Tak se budu těšit příští týden. Víc si tady teď už nepovíme. Teď už vám nic nepovím. Napiju se tady kafíčka. Papalala. Vrostu po týdne se jamša.